Ahoj, já jsem Bára, já jsem Kája, společně vás vítáme u dalšího videa z Kláves a dnes si ukážeme, k čemu slouží křížek v předznamenání. Křížky nám zvedají notu o půl tónu a za jméno noty přidávají koncovku is. Křížky jsou v pořadí fis, cis, gis, dis, ice, ace a his. Každá stupnice má jiný počet křížků. Stupnice C-dur je výjimka, ta nemá křížky žádné. Jako příklad si dáme stupnici H-dur, která má nejvíce křížků. Začneme tónem H. Cis. Dis. E. Fis. Gis. Ice a poslední tón H. Doufáme, že se vám naše video líbilo. Uvidíme se příště. Ahoj.